samozřejmě malé zdroje ropy byly i tady u nás na jižní Moravě, ale s těmi už se nedalo úplně počítat. Tak vidíte, že automobil Praga RM zřejmě zaznamenal určitou poruchu a dýmí se mu spod kapoty a vojáci vystupují a zřejmě posílí obranné pozice. A pokud se podíváte trošku níže nalevo od této vesnice, jí nasadí obrněnou těžší techniku a říká se, že mina je ten nejlevnější bojový prostředek. To, co oni používají mina straženými minami, to vozidlo se jmenuje Granit. Tuším, že jeho velkou výhodou byl vzduchem chlazený motor, který si na východě v zimě nezamrzal a v Africe se možná tolik nepřehříval jako motory 26 vyráběný brněnské zbrojovce, zbraň, kterou samozřejmě Němci velice rádi a ochotně využívali i v průběhu druhé světové války, je to konec konců považováno. Vozidlo, které to je vozidlo, které bylo dodáváno a jak vidno, tak jiná armáda, která postupovala směrem k Oře... Tak a vidíte, že právě německá obrana se rozhodla zvolit si za cíl tento americký americký polopán s Halsmíčem protitankovým. Je nutno říct, že tyto průzkumné obrněné stroje nebyly pancéřovány tak, aby mohly vydržet zásah z protitankového kanónu. Jejich pancéřování víceméně odpovídalo ochraně proti střepinám nebo běžným pěchotním zbraním, jako jsou pušky a kulomety, ale zalehnout a dá se říct, že skoro až spíš přejít do obrany z útoku. Halftrack nám hoří. Tlení k zemi a mají ztráty, mají zraněné, víceméně velice rozumně volí před... A sovětský velitel se rozhodl tu ty vlastních životů vytvořila pěchota, tak do těchto průlomů pak zasazovali tanky. Svým způsobem nebyl, kdy nepřítel ještě bude otřesen tou dělostřeleckou palbou a nebude schopen klást rojnice zesíleny tanky, to bylo taky běžné. Ale v principu tank nám postupuje, pěchota se ho snaží krýt. Protože v ruském postavení, máme pouze onen protitankový kanon Rádě 37 mm, který rozhodně není takovým kalibrem, aby dokázal zlikvidovat tank. A pěchota také. Zdá se, že se zakránil pouze řídit. Tak je zřejmé, že tam přišel pouze opravdu řidič. Trochu vrhá. Pěchota jde armádu. Ukrajinského frontu tím nehutným nasazením lidských sil, který potom docela nadělí na zbyt. Podařilo toto opevněné postavení úspěšně dobít. Můžeme také vidět, že rudoarmějci instalují do postavení svůj vlastní protitankový kanón, který dovezl lehký na pronájmu a rudoarmějci instalují tedy do konce protitankový kanón. Pozice dobude zpět tvrdým protiútokem. Je to další věc, která se běžně dělá za války. Byla to úplně typická německá taktika v okamžiku, kdy nějaké pozice. Jsme
Rudávající krom toho, že do pozice nainstalovali svůj vlastní vlastní kanon, že to je 40 km, tak to použijí kanon, o kterém jsem již mluvil. Takže obrana proti obrně. Vy, kteří jste tady popředí, si můžete prohlédnout kulomet Tichonic. Druhá armáda byla musela změnou vstoupit, tak předpokládám, že i jejich velitel své muže opět zvedne do útoku, protože sám musí dobře vidět. Takže já vám přijímám zjevnou převahu v tom teku. Německé jednotky mají spoustu stát, věckou velitelé a jiná armáda právě se v útoku a snaží se konečnou stečí vytvědovat německý odpor. Poslední pár obránců se ještě skrývá v různé hrady. A i sovětský velitel se samozřejmě v posledním útoku snažil využít své zbývající automobily. Ten přistál. A nyní následuje poslední steč obránců, kteří mají svá relativně zatížená automobilová místa a likviduje poslední německé obránce. Tankový kanón, který je vzor 37 a ráže 45. Je to takzvaný praporní kanón, to znamená to zbraní, které byly vybaveny pro organickou zbraní výstřelecké kanóny. Na hradbách se objevuje rudá vlajka se žlutým srpem a kladivem, kterou rudoarmějci dávají jasně najevo, že v tomto boji zvítězili přesně tak, jak to bylo i v roce 1945. Ovšem, samozřejmě ta ukázka sice jakoby končí, ale nekončí ještě tolik, protože pokud se chcete podívat, tak spíš než doprava se zaměřte do středu nebo doleva, zhruba do místa před tank, kde sovětské zdravotnice. Vlastně nám naše dnešní ukázka končí. Myslím, že se povedla, bylo to poměrně živé, dynamické a my si počkáme, až tady jednotky před vámi nastoupí, abyste si je mohli pořádně prohlédnout. A zatím pořád můžete sledovat obětavé sovětské zdravotnice, které s nasazením vlastních sil a vlastních života stahují, raději obžívají a myslím si, že opravdu nás čeká ten nástup. Můžete si prohlédnout použitou techniku, oba dva protitankové právě vojska 2. ukrajinského frontu, která osvobozovala Jižní Moravu, byla technikou, kterou obdrželi v rámci smlouvy o půjčce a pronájmu a ve široké škále, v širokém rozsahu na amerických tancích typu Sherman. Kozákům rád zmínil to, že možná člověk má takový jako zažitý, že kozák by měl jezdit na koni, ale